Je tu další pátek a to znamená další reakce. Tentokrát tak tady máme reakci na instantní karmu. To znamená, že někdo udělal nějaký šprým nebo se někomu smál například a instantně se mu to vrátilo. Jako je například hnedka tohle z toho první video. Tak. OK. Austine? Co si proved, Austine? Joj. No. Tak přesně o tom je celý dnešní video. Takže vemte si nějaký popcorn, pití, cokoliv a pojďte se tady na krásných 10 minut zabavit společně se mnou. A dejte odběr mezi tím. Díky. Vítek.shop.cz. Dobrý, já přestanu, jdeme na to. Tak, co tady máme? Jasně, pliveš a... Taky jsi dostal plivanec. Flusanec do ksichtu. Tady, jo, takhle, on chtěl sundat plechovku, ale švihnul se do ksichtu taky sám. Dobrý, fajn, to chápu. Dobře, prostě ustál to, je to borec, to je jenom borec, to nebyla podle mě ani instantní karma, no i když vlastně jo, protože ho chtěl ho schodit, měl nějaký špatnou záminku a ve finále spadnul sám, takže jo, OK, bereme, jdeme dál. Takže máme tu ukoč... Au, no že ukočičí, no má útok. Ale jako, dobře, to je skvělý, a co tady, to je sníh, nebo co to bylo? OK, nějaký podnik, jo, dostal, ježiš, babička, nebo kdo to byl, dostal pořádný flákanec. Spadnul z vody a letěl si se ním a ještě si rozbil kachličku, ty seš blásen. Dobře, snad to šlo opravit. Co se může stát, děláš si selfiečko, to není nic špatného. Dobře. Oh, no, můj bože. Tak, dobrý, co se děje tady? Jasně. Ale to už jsem, jo, on ještě ztratil botu a ještě mu ji přejel, o ne. Hej, proč kopeš do toho psa? Co ti udělal? Zahrab. Jo, to je ono, já jsem to tak věděl, ježiši. Tak, hele, pojď. To jsem plně viděl u kupnému židli, jo, to je plně už hrozně starý video, ale vždycky se na něm zabavím. Vždycky je geniální. OK, toaleťák, a prostě... Naštval ses, spadnul na koberci. Genius. Jo, díl takzvaně, jo, aha, spadneš. Já kdybych byl ten, co troubí, já bych se neudržel, já bych mě zastavil a takhle se mu jen vysmál do obličet. skvělý. Umřel bych smíchy, kdybych tohle jako viděl. Umřel bych smíchy. Tohle se video taky znám, podle mě je nejvíc starý na světě, ale vždycky pobaví a hodí ho tam. Wow. Geniální. Podle tohle co týpek absolutně nečekal. Není na, trošku na to koně jako lehce velká? A jo. Myslím, že kůň si s ní poradil více než dobře. To by podle mě něco spadne. Tak já jsem se, ježiši, já jsem dostal mini infarkt asi, nebo na tohle jsem vůbec nebyl připravený. Trefil kameru, ale i mě prakticky. Tak, podívej se, jasně. A taťulna znal, taťulna věděl. Sám říkal, myslíš si, že nekoukám na internet. O, ano, dobře on. Vykantroval to. Tohle to byl jako reflex, nic jiného ani. Zrcátko a trefilo ho zpátky. A tak to není tak hrozný, to je v pohodě. Dobrý, to ještě včů. Jasně, pes. OK, jasně. Jo a jo, to trefilo jí, aha. Chudák pes. Co to je? CSko v reálném životě? Padá strom, ale na tebe chlape, Počkej, to vás nenapadlo, když střílíte na strom, který je jako už nakloněný k vám, který prostě je jasný, že spadne na tu stranu. No, nic nebudu to komentovat, jdeme dál. Jo. Dobře. Pohodě. Hoši. Co dělá? Co to je? Počkej, co? Jo, ona mu rozbila televizi. Co to je? To je nějaká veverka? Ne, nějaká... Kousla? O ne! Dobře. To bylo hodně random, se přiznám, to bylo dost random. Ne, to vypadá jak medvěd, kdyby tam lesl na to. Dobrý, tady nějaký loupežník. Ježiši! Bolí mě to za něj. On močí. A já myslím, že domočil, ale on furt jakoby močí, ne? Už asi ne. Pojď, toho hrozně jde vyprskne do ksichtu. Počkej, co? Do voka si to, ježiši. To nebylo úplně vypočítaný, to ani nebyla moc instantní karma tohle, ale totální. Můj bože, z reflexu dostal do hroznou. Zmrzku? Co? Daj si zmrzku. No. Asi nedaj. No, hlavně, že to máte na kameře, přesně.
Boris chtěl zaútočit, ale sundal se sám. Dobře, to se bude dít tady. Jasně? Jasně, aha. A spadne stejně na něj, ne? Ne, chlape. O, to musel bolet. Dobrý, jo, co to je, krab? Krab podle mě tě kousne, ne? Nebo tě... No jasně. No, koukej na to. Co jsi čekal? La. Je, co, hele, bude tě nahánět podle mě, ne? Podle mě dostaneš, že... O, hrozný speedrun. Dej speedrun. O, můj bože. Ježiši, já bych byl na do smrti vyděšený jako dítě. Dobře, jasně, Ice Bucket Challenge. To za ježiši, chudák. Flying at dead. Jasně, takže, jo, jasně, takže, když on otevře. Mhm. Počkej, on přivázal, jako, dobře, nechápu, jak se dostal do té pozice, ale tatuhle si poradil. A kočka dostala instantní karmu. Je to dobrý. Někdo ztratil peněženku. Jo, a Boris mu říká, jde. Já mám pocit, že už jsem někdy když si tohle video viděl, ale upřímně, tyhle si vydám ten typ videí, co vás jako nikdy neomrzí. Počkej, co se ti stane tady? Že... Já jsem si říkal, co může jít tady jako reálně špatně, když si jenom je záběr jako kluka, co si hraje s balónem. Tohle mě nenapadlo. A, dobře, tak je tady máte tam docela jako provoz a proč stojíš v přechodu? Správně! Ježiš, to je skvělý. O bože. Géniové. Dobře, dobře, jasně, klasická vodní jako bitva, klasický uklouz. Jako uklouznutí už mě dneska absolutně nerozhodí. Podle mě už tak po desátý tady někdo uklouz. Paráda. Mě to možná nerozhozuje, protože se mi to stalo taky, ale pšt, to nikdo neví. Ježiš. Dobrý Tekken. Dobrý Mortal Kombat. Hele, dobrý, to ještě to bych chtěl zkusit. Tak co tady může jít jako reálně špatně? Prostě jen driftuješ. Jo, jasně, to mě nenapadlo, že ti jako odpadne kus střechy. Pohodě. Hej, ty se utočí. A agresivní. Co to je za divnou postel? Ta postel je reálně vyšší, širší, než je jakoby, jako na vejšku, než je, jako dole, co to? Vlastně divná postel. Teď jsem chtěl říct, že jestli skočíš, tak se propadneš. Tak to je většinou jako udělaný, protože ty postele jsou ze dřeva, ale nechtěl jsem dělat chytrýho. Ty spadneš do vody, jo. Já jsem do chytme... Borec tam jako... Počkej, teď mě došlo, že on má prut tenhle, co to točí. Jako v téhle říčce můžeš jako reálně něco chytit. Takže nečekal bych, že někoho najdu jako ryba. Jo, on spadnu taky. Ježiši. Až teď mě došlo, že vlastně koukám na instant karma video, ne na žádný faily. Yes. Dobrá, to jsem nečekal. Hezky? Aha, asi ne, naštval ses. Myslím, že máš po skateu, kamaráde. Myslím si, že máš po skateu, jako my, po dnešním videu. To jsem docela dobře navázal. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr na tenhle kanál, tohle se bude pro dnešní video všechno. S další reakcí se na vás budu těšit zase za týden, jinak vychází na tenhle kanál každý všední den nový herní video a v pátek reakce a samozřejmě stále 3x týdně videa na můj hlavní kanál. Takže běžte tam dát na oba odběr, zkontrolujte si, jestli ho máte, protože poslední dobou YouTube maže dost odběry a jestli máte zvoneček, tak jste perfektní, miluju vás a zatím někdy jindy. Čau a ahoj, čau.